Měli jsme strašnou smůlu, nedokázali jsme ji zlomit a to je výsledek. Vyhráli jsme český pohár, což je určitě velký úspěch. V Challenge Cupu jsme se dostali taky hodně daleko a jenom chyběla ta medaile. No. Teď možná jsme zklamané, tak těžko říct, ale ty úspěchy v českém poháru a v Challenge Cupu byly, tak možná s odstupem času ano.